Koncertní cyklus Henkeových barokních varhan byl zahájen již v roce 2007. U jeho zrodu byl Josef Menšík společně s profesorem Bohumilem Smejkalem. Od té doby zaznělo díky těmto dvěma pánům ve Valticích, ať už v barokní kapli či farním kostele, mnoho krásných barokních skladeb v podání známých umělců. Dnes tady bude poslední koncert 15. ročníku koncertního cyklu Henkeovy barokní varhany, který vznikl a zahájil v roce 2007. No a dnešního večera končí své 15-leté trvání. Velice rád bych si přál, kdyby jeho věk pokračoval. Co je dnes večer na programu? Dnes vystoupí ansámbl Čech Virtuozy a solisté František Novotný a David Mirzoev. Na programu je barokní hudba, především Handel, bude to také Bach, no a zazní taky velmi známý Pachelbelův kánon. Doufám, že publiku se toto menu bude líbit. Snažili jsme se o to. Jak těžké je příprava tady celého toho festivalu? No, možná se budete trošku divit, ale celá ta záležitost visí na dvou lidech. Pan profesor Novotný, muzikant, houslista, se stará o hudební část tady těch našich koncertů. No a já se považuji za toho, který chodí s tou čepicí a snaží se získat na to finanční prostředky. No a jak je známo, od dávné historie na kulturu se vždycky vybíralo. Není tomu dneska jinak. Ale myslím, že se sluší poděkovat všem našim přátelům a příznivcům, protože nás podporují. Děkuji jim za to. A co to přineslo Valticím, nebo jaký to mělo dosah? Tyto koncerty jsou součástí letního kulturního kalendáře. Původně byly zamýšleny na dva prázdninové měsíce po 14 dnech, posledně jsme tady periodicitu změnili a konají se vlastně od června do září každý měsíc koncert jeden. A myslím si, že je to součást valtického kulturního kalendáře nejenom pro svoji programovou strukturu, ale především proto, že publiku se nabízí velice kvalitní program a interpretační úroveň za přijatelné ceny. Poslední koncert 15. ročníku se konal na nádvoří Valtického zámku, kde se návštěvníci mohli zaposlouchat do krásných skladeb umělců Antonia Vivaldiho, George Sebastiana Bacha a mnoho dalších. Byli jsme pozvaní na festival barokní hudby, tudíž jsme připravili barokní večer, který je sestaven se známých, velmi známých skladeb, což nás velmi těší, protože tuhle starou muziku máme velmi rádi a je to naše doména, tak jsme se těšili na tenhle ten dnešní večer tady na nádvoří Valtického zámku. Jak dlouho trvalo na zkoušení? Jsou to hráči, kteří jsou profesionálové, nicméně věnovat se přípravě musíme, věnovali jsme tomu čas, který je potřeba. Nebudu prozrazovat, je to naše know-how. Kolik je účastníků na pódiu? Je nás v téhle sestavě nás 22. Je to barokně postavená velikost orchestru. Vzhledem k tomu, že máme dechy, tak jsme museli volit určitou kombinaci. Tento festival má tu výhodu, že koncerty se mohou odehrávat v historickém prostředí. A vždy, když hrajete v historickém prostředí a v takových krásných prostorách, jako nabízí Valtický zámek, tak je to obrovská inspirace pro muzikanty, pro hudebníky, pro Czech Virtuozy na dnešním večeru i pro nás jako pro solisty. A jsme velmi rádi, že jsme v těchto nádherných prostorách mohli připravit posluchačům úžasný program z děl největších velikánů barokní hudby. Jací velikáni se nachází na programu? Pachelbel, Vivaldi, Bach a Handel. A jak se vám dnes hraje na zámeckém nádvoří? Samozřejmě na zámeckém nádvoří se nám hraje moc pěkně.